byste si chtěli koupit takovou Škodu Kodiaq s plug-in hybridním pohonem, tak máte smůlu. Naštěstí koncern pro vás má jedno řešení a to se jmenuje Seat Tarraco, které se nachází za mnou. Jedná se o plug-in hybridní variantu Seatu Tarraco a samozřejmě, že i tahle španělská automobilka tenhle nový model prezentuje zde na frankfurtském autosalonu. Tak se na něj pojďme podívat. Poháněcí soustava, která zahrnuje zážehový motor o obsahu 1,4 litru TSI a výkonu 110 kW, elektromotor má potom výkon 85 kW a sadu litium-iontových akumulátorů o kapacitě 13 kWh poskytuje řidiči výběr několika různých jízdních režimů. Plug-in hybridní Tarraco umožňuje jízdu s výhradně elektrickým pohonem, který snižuje emise výfukových plynů na nulu. V tomto režimu lze ujet více než 50 km. Interiér Seatu Tarraco je takový, jaký ho znáte, pokud jste s tímhle autem už měli nějakou zkušenost. Zpracování je velmi dobré a u Seatu se mi líbí, že myslí na mladé zákazníky, protože velká část uživatelů, kteří si právě auto od této automobilky kupují, tak mají poměrně nízký věk. Co se týká nějakých technologií, tak na tom Seat není vůbec špatně. Konec konců Seat byl jednou z prvních, ne-li vůbec první automobilkou, která implementovala hlasovou asistentku Alexu. Takže infotainment nabídne všechny důležité funkce, které potřebujete. Můžete si ho samozřejmě připojit i online, budete mít aktualizované mapové podklady a tak podobně. Displej se nachází i přede mnou. Je to klasický displej, který známe z koncernu, takže si můžete budíky různě customizovat a určitě bych neměl zapomenout, že zde máte i bezdrátovou nabíječku pro váš chytrý telefon, protože bohužel i plug-in hybridní Seat Tarraco se tak trošku svezlo s trendem a tím trendem je umístění USB-C konektorů. Hned dvojce se nachází zde, což pro nás Applisty je trošku komplikace. Naštěstí Seat nešel úplně stejnou cestou jako taková Škoda Scala nebo Škoda Kamiq, protože Seat má jedno klasické USB před zadní lavicí. Nejvyšší výkon hybridní soustavy je 245 koní a maximální točivý moment je 400 Nm. Hybridní Tarraco díky tomu dosahuje nejvyšší rychlosti 217 km v hodině a z klidu dokáže pokořit hranici 100 km za hodinu za 7,4 sekundy. Plug-in hybridní Tarraco pořídíte pouze ve výbavě FR. Vnější design byl vylepšen širšími podběhy kol, sportovním zadním spoilerem a 19-palcovými koly z lehké slitiny ve specifickém designu FR. Vzadu umocňují vzhled FR nové zadní světlomety. Sportovnější styl modelu Tarraco FR je vyjádřen i novým reliéfním označením.